Tak schválně, zkuste rozluštit tenhle rébus na dopravní značce. Kdo vlastně smí a nebo nesmí do parku na Kampě nedaleko Karlova mostu v centru Prahy? Nevíte? Nevadí, ani místní v tom nemají úplně jasno. Chlapi tam nesmějí. S kloboukama. Nebo co? Nevím, vy byste tam mohli, nemáte klobouk a ženský jo, chlapi ne. To je dobrý, to je nový, jo. Není divu, že v tom není úplně jasno. Přesně tahle zákazová značka totiž znamená, že by cyklista při vjezdu do parku měl se sednout z kola. A na segwayích je vjezd úplně zakázán. Bohužel v naší legislativě neexistuje značka s přeškrtnutou segwayi, která by jasně vypovídala, co je zakázáno. Místo strážníků dohlížejících na dodržování této značky jsme natočili rozezlenou hlídku složenou z místních starousedlíků. Můžete zastavit. No. Přečtěte si tady tu značku, prosím. Aha, vidíte. Na druhé straně je tak. Právě ta značka by měla být úplně jiná. Zákaz vjezdu cyklistů, potom můžou dát dodatek sestup z kola. A ještě jedna značka chybí při vjezdu do Nosicové zahrady. Teď tady právě projeli dva turisté, zahraniční turisté na segwayích, ano, kvůli kterým ta dodatková značka tady je. Zastavte na chodinku. I když možné řešení je na snadě. Tady bych chtěl, aby sem přišel příslušník, 2 dny tady vybíral pokuty a byl by svatý klid. Pro iDnes.cz Romana Navarová.